Zdravím vás všechny. V dnešním díle jsem si pro vás připravil salát, který nabízí jedna ze známých salátoven pod názvem italský salát s kuskusem. A mým cílem bylo vytvořit něco podobného, co podobně vypadá a podobně i chutná. Budu dělat celý hrnec, to znamená 4 porce. Začneme přípravou kuskusu. Na tom v podstatě nic není. Já jsem zvolil kuskus celozrnný. A navážíme si přibližně tak 200 gramů. Na 200 gramů kuskusu dáme 200 až 300 ml vody, trošku soli, trochu oleje. A v principu stačí jenom vodu ohřát, přivést k varu a jakmile se voda bude vařit, tak do ní hodit ten kuskus a vypnout. Tady mi přišlo, že je tam relativně málo vody, tak jsem ještě trochu přidal. A už nám to bublá, takže vypínáme. Trochu to promíchám, dám to stranou a nechám odstát, vychladit. Aspoň tak 10-15 minut. A pokračujeme jednotlivými ingrediencemi. Rukola. Ta je ideální samozřejmě domácí nebo z trhu, ale ne každý má k dispozici takový luxus, že? Takže nějakých 50 gramů. Opláchnu to, i když na obalu je psáno, že je opláchla, ale co já vím. A dám to tam. Další ingredience je ledový salát. Navážím si 100 gramů, takže kousek odříznu. Jo, tady zhruba tak 1/5. Opláchnu a nakrájím. Nakrájím dle svých možností. Hodím to tam a tady už to mírně promíchám. Ale v zásadě to v této fázi ještě není nutné. Samozřejmě promíchat ten salát je potřeba hlavně nakonec. Další důležitou ingrediencí jsou sušená rajčata. A tady je potřeba si dát pozor, pokud jsou hodně slaná, tak jich nedávat až zas tak moc. V mém případě jsou skutečně velmi slaná, takže jsem dal jenom 50 gramů. Nicméně pokud vaše sušená rajčata jsou tak akurát, můžete jich klidně dát i víc. V mém případě, už tím jak jsou slaná, tak už dál ten salát vůbec nesolím. Na konci tam totiž přece dáme ještě pesto, takže to bude slané víc než dost. Olivy. No pokud máte olivy už krájené, pokud jste je tak zakoupili, je to optimální samozřejmě, protože se nemusíte trápit s tím krájením, což jak vidíte přináší určitá úskalí. V mém případě jsem navážil 100 gramů oliv. A jdeme dál. Máme tady mozzarellu. Navážil jsem 111 gramů, no takže běžná mozzarella, co můžete zakoupit v balení, že ano. Buď koupíte takhle jednu velkou, anebo kuličky, třešínky, či jak se tomu říká. A slunečnicová semínka, to je poslední ingredience předtím, než si připravíme pesto. V mém případě jsem dal 100 gramů. A jsme na konci. Pesto. Neboli bazalkové pesto, přesněji. Já jsem si koupil toto balení, má 190 gramů a z toho jsem si odsypal zhruba půlku.
No a do tady toho pesta já si přimíchám ještě šťávu z limetky. Takže si vymačkám polovinu limetky. Ano, moc krásný zvuk. Vyždívanou šťávu si přiliju k tomu pestu, promíchám. A teď by to chtělo ochutnat, jestli je to tak akorát. Já jsem v tomto případě dodal ještě trochu pesta. No a už to tam zkusíme nalít. Promícháme a teď by to chtělo střídavě ochutnávat. Jo, nevylít tam hned to všechno pesto, ale třeba, když vám to přijde málo slané, trochu přidat. Takže průběžně ochutnávám a zjišťuju. Je to fajn, není to fajn? V tomto případě je to fajn. A jsme na konci, povedlo se. Musím říct, že salát je poměrně sytý a nejdřív jsem přemýšlel nad tím, že ho doporučím třeba jako hlavní jídlo. Pojďme se ale nejdřív raději podívat přímo na čísla. Ta nám řeknou víc. Tady vidíte, že těch proteinů by určitě mohlo být víc, pokud bychom chtěli to jídlo považovat za plnohodnotné hlavní jídlo. Ale je to taky tím, že jsem použil jenom jednu mozzarellu. Kdybych dal 2, už by to vypadalo jinak. Tady jsem připravil ještě variantu hypotetickou. Kdybych dal tedy 2 mozzarelly, tak vidíte, že by se nám mírně zvýšil obsah proteinů, ale s tím samozřejmě i obsah tuků. A teď závěr. No závěr je takový, že jsme si vytvořili výbornou přílohu a výborný salát.